Vítám všechny u dalšího tutoriálu. Minule jsme si lehce zmínili ukládání insert brushů jako file. Tak dneska bychom si mohli vytvořit vlastní brush a vysvětlit si, jak brushy fungují podrobněji, abyste měli ucelený přehled, jak to vlastně z insert brush je. Jakýkoliv insert brush se dá vkládat pouze do objektu, který nemá vyšší subdivision levely, proto si dáme nižší. V ZBrushi už jsou nějaké uložené, pokud dáme B, I. Vidíte, že zde máme spoustu insert brushů. Pokud dáme Tune, zmáčkneme M, tak si to můžete vidět, že máte zde různé končetiny, kterými se dá poskládat v podstatě celý. Opět, jak jsem zmiňoval minule na Bad King, jsou různé monster paky, kde už máte celé těla příšer, můžete je skládat dohromady pomocí této techniky, která se nazývá kitbrushování anglicky. Takže my si dáme základní insert brush part, vypneme si symetrii a wireframe, trochu zesvětlíme obraz, abyste viděli. Nyní vypneme tak. V základu můžete, pokud táhnete, insertujete brush, který jste si zvolili. Pokud táhnete a zmáčknete Ctrl, brush se zastaví na určité velikosti a nejde zvětšovat dál, pouze se s ním dá rotovat. Tato velikost je závislá na draw size D, takže nyní můžete pomocí této funkce vkládat stejně velké stejně velké hlavičky na celém objektu. Doporučuji používat ortografický pohled, líp dochází k snapování, to je k přilnutí na objekt, je to daleko lepší než perspektiv módu. Tak to bychom měli vlastně úplný základ. Pokud zmáčknete po insertování Alt, můžete deformovat celý objekt. Pak vám to zůstane tak, můžete zase vkládat. Pokud zmáčknete Alt, teď se to vrátí zpátky. Kontrolem vrátíme zpátky z původní tvar. Takže už jenom s jedním brushem můžete vytvářet docela zajímavé random tvary. Můžete si zvolit třeba jiný, tady třeba vidíte s dírou, pohodička. Můžete i různé velikosti, pokud nedržíte kontrol. Tento základní brush nemá aktivovanou takzvanou curve funkci, co je křivka. Pokud tuto křivku pod stroke aktivujeme, dochází k tomu, že brush můžete nanášet jako křivku na objekt. A vidíte, že se nám nanáší spoustu zase budoucích hlaviček. Ty se dají, pokud zmáčknete S a nastavíte si draw size a kliknete zpátky na, tak můžete vytvořit jinou velikost. Pokud je brush červený, měníte velikost, kliknete v okamžiku, kdy se změní na modrý, kliknete a aplikuje se. Pokud chcete křivku prodloužit, musíte najet do určité vzdálenosti od konce křivky, kdy se protáhne čára, kterou se natáhne od brushe, a pomaličku můžete táhnout dál. Vidíte, že třeba teď se všechny hlavičky jsou uložené k sobě přesně, ale my můžeme ve stroke nastavit. Pokud dáme curve step, tak se nám zvětší
mezera mezi body, kdy se nachytává křivka, to vlastně ta distance, takže to vytváří větší vzdálenost. Dá se to ještě modifikovat v curve modifieru, kdy nastavíte curve snap distance na menší třeba. Takže vypneme. Curve se dá aplikovat skoro u každého brushe. Víte, že při tvorbě brushe jako to vytváříme brush, který se nazývá, vám to ukážu, jmenuje se Create Insert Brush. Pokud byste chtěli vytvořit něco jako toto, pokud vidíte, použijeme tento brush, se skládá z více částí a vlastně funguje tak, že ZBrush prodlužuje neustále jenom prostřední část a používá jako caps, jako zavírání dvě ostatní části, které jste udělali. To si vysvětlíme za chvilku. Pokud byste chtěli a měli byste několik nástrojů, můžete, pokud byste měli více subtoolů, když duplikujeme tento subtool, tak můžete vytvořit takzvaný multi mesh insert brush, to znamená, že by se při zmáčknutí M se vám objevila taková tabulka, že byste měli každý zvlášť. Takže my se vrátíme na začátek a zkusíme si vytvořit základní brush. Tak, použijeme k tomu už cube, kterou jsme měli. Move brushe mi trošičku splacatíme. Natáhneme. Tak, je důležité i vytvořit, pokud byste chtěli názor, jestli ukážeme, zde jsou vlastně dva druhy insert brushů, kdy použijete buď ten, jak jsem vám vysvětlil, který má více grup, takže musíte vytvořit grupy. Takže vyznačíme tuto část. Zkontrolujeme geometrii, vymažeme subdivision levely, aby jsme měli jenom nejnižší, aby se s tím dobře pracovalo. Tak, necháme si pouze tuto část. Najdeme na na polygroups a dáme group visible. Klikneme Ctrl Shift vedle, držíme Ctrl Group Visible, tím jsme si vytvořili tři různé grupy. Nyní můžeme vzít brush, create insert brush, new. Nyní máme, vidíte, že už mám insert brush, který je na konci mé tabulky zde, insert brush, můžete si ho i pomenovat. Tak, díky tomu, že hlavně důležité je, musíte být mimo perspektiv mod a otočené přesně tak, jak máte teď. Pokud byste otočili brush a vytvořili ho takhle, můžu názorně ukázat. Create insert brush new. Nyní by se nanášel celý brush kolmo k normal, ale úplně jiným tvarem. Pokud byste dali ve stroke curve mode, tak by se vytvořilo něco jak domino. Důležité, pokud použijete curve mode, takže vrátíme se k tomu brushi, který jsme si vytvořili předtím a vysvětlíme si základ. Takže vidíte insert brush, můžete insertovat kolikrát chcete, pokud chcete použít curve, dáte curve mode a zde dochází k prvním problémům, které si musíte nastavit.
Jak vidíte, ZBrush sice použil váš multimesh tak, že použil vlastně použil začátek a konec k tomu, aby uzavřel celý objekt, ale zde vidíte díry, které se musí odstranit tak, že v nastavení najdete na nastavení braše, dáte si tady na bok a v braši pod modifier zde v této části nastavíte well points, to znamená nyní dochází k tomu, že se body svaří, protože well to anglicky znamená svařit, takže se spojí v jeden kus. Aktivace three parts znamená to, že používá three parts, znamená, že použije část přední a zadní vždycky nakonec. Pokud neaktivujete three parts, vidíte, že ZBrush automaticky opakuje mesh, takže důležité three parts aktiv. Vidíte, že pak už ZBrush používá přední a zadní část. Problém je, pokud byste ukážu vám zajímavou funkci, pokud chcete, aby se omotala křivka, natáhnete křivku, zde natečknete shift a křivka se omotá, pokud držíte mezerník, můžete potahovat, pustíte, automaticky se insertuje bráš, ale jak vidíte na začátku je nespojený, protože jsme si vytvořili vlastně insert brush, který má caps na konci. Jediný způsob, jak toto zamezit, je utvořit si druhý brush, který bude v podstatě jenom taková otevřená část, kde není ani jedna část toho z konce. Natočíte si, jak potřebujete, aby byly nahoře a dole otvory. Vytvoříte, buď můžete vytvořit nový brush, anebo pokud si aktivujete ten poslední, co jste měli, který používáte, můžete přidat další část do tohoto brushe, create insert, ZBrush se vás zeptá, jestli chcete nový nebo append, pokud dáte append, tato část se přidá k brushi, který už tam máte, takže si vlastně vytvoříte ten zvaný multi mesh. Vidíte, zde už mám při zmáčknutí M druhou funkci, takže první je část uzavřená, druhá je otevřená, to použiju teď. Curve mode už mám nastavený, ale vidíte, že zde mám dvě neuzavřené části a opět nespájené dohromady, takže dám well points. Dám well points, už to mám zapájené a teď v okamžiku, kdy použiju shift, vidíte, že už se nám to krásně spojilo, je dobré si three parts vypnout, pro jistotu mohlo by to opět dělat nějaký problém, ale pokud si vložíme, jak jsme si ukazovali switch, dáme z lightboxu, můžeme přinést average human, zavřeme lightbox, dáme average human, vyznačíme si nám ruku, můžete táhnout. Ups. Bohužel tento viděli jste mesh has layers, jak jsme si říkali minule v layers. Tento třeba tento tool má vrstvy, jak vidíte, jsem říkal o animacích, můžete vlastně v Blendu jsou to shape keys, v Maji jsou to mám pocit blend shapes, takže ty musíte vymazat, pokud třeba někdy vám to přijde takový error. Můžete vložit třeba opasek nebo jakýkoliv část.
A my se vrátíme zpátky. Takže to je vlastně začátek, jak vlastně vytvořit insert braže, jak funguje. Důležité jsou tyto dvě nastavení, trip parts a well points, aby se část spojila dohromady do jedné, a v nastavení stroke použít curve, pokud chcete designovat tento braž jako curve braž. Názorně si ještě můžeme v rychlosti ukázat, jak třeba vytvořit nějaký, třeba pokud dáme sféru, můžete si vytvořit, aktivujete opět polymesh, dynamesh dáme, v transformacích si můžete dát, aktivujete si symetrii, aktivujete si radiální symetrii, kdy můžete použít nějak základní braše BST. Zvýšíme množství symetrických bodů. Můžete vytvořit něco takového. Jenom názorně v rychlosti, ať stihneme po 20 minut. Tak důležité opět je vypnout perspektiv mod BS3 slash, můžete udělat, je to úplně názorně rychle, jenom tak. Teď vlastně zmáčknete create brush insert, jak vidíte, můžete použít na zlepšení, můžete použít, aby to vypadalo trochu líp. Rychle zmáčknete Ziri Mesher, dáte same. Zase ztratíte nějaké detaily, anebo je to už na testování, my si potom ukážeme nastavování Ziri Mesheru a určitě důležité, vidíte, že trochu se jinak změnila topologie. Pokud byste udělali velmi detailní a hodně moc polygonový insert brush, doporučuji použít plugin nazvaný Decimate, ten si můžeme ukázat. Decimation Master dáte prepress current, to vám překopíruje, dáte Decimate, můžete zkusit, zde jsou procenta, o kolik se vlastně zmenší, pokud máte 200 000 a dáte na 20%, tak je to jak matematika, je to třeba z 200 na 10 a tak dále prostě. Takže můžete dát, zkusíte 10, dáte F, abyste vypli wireframe, mohli se podívat, jak to přesně vypadá, dáte Decimate Current, vidíte, že je viditelný efekt, nelíbí se, zmáčknete undo, dáte plugin znova, nastavíte na decimation na 20%, decimetuje znova, pokud najdete si pěkný tvar, pokud se vám to líbí, tak necháte si to, abyste snížili, ale důležité je, než potom nevypadá moc dobře, tak už připravte se na to, že už pravděpodobně s ním nechcete nic dělat v budoucnosti. Je to lepší už, pokud jste si jistí, že vidíte, že pokud dám wireframe, tak vidíte, že vypadá hrozně a už není vhodný v ProSculpt. Ale pro detaily na různé části robota nebo tak se to dá použít, a stejně pokud byste dělali game model nebo něco, tak z toho budete bakeovat jenom části. Ale nesmíte už to modifikovat, ale pořád se to dá ještě částečně spravit, třeba znova s Ziri Mesherem nebo tak, že uděláme brush, create insert brush new, zde máme to člověka našeho, vymažeme, můžeme, pokud chcete vymazat křivku, můžete dát stroke, curve function a delete, to nám tu křivku vymaže, teď můžete
můžete vkládat. Insert brush se vkládá vždycky podle toho, kam facingují normals, jak vidíte, pod úhlem přesně. Pokud chcete, aby se to neaktivovalo v takové části od špičky toho, ale třeba byste chtěli, aby ten brush byl jenom půlkou, musíte to nastavit v depth. Depth je vlastně teď na embed, dáte embed 0, vidíte, že teď už je to, to je další z velmi dobrých nastavení v ZBrushi, kdy můžete nastavovat vlastně, jak hluboko brush jde. Tato funkce je pro všechny brushe i pro, takže dáte, máte, můžete go crazy. No, pak máte model hotový. A nezapomeňte, ZBrush CZ na Facebooku nebo na Google Plus. Těším se, postujte obrázky, pokud máte nějaké zajímavé dotazy, cokoliv. Těším se, na shledanou příště.